Takže čau, já vás vítám u dnešního videjka, dneska to bude ze hry Spore a konečně se můžeme jít vyvinout v civilizaci. Tak, jdeme na to. Zakladatel dokončená nová fáze. Postavte si město. Jo, jdeme na to. Ach jo, ty jo. No, dělej. Jsem úplně celý natěšený. Dobře, kontinent to budeme vládnout. Takže máme postavit radnici. Čekaj, tak to můžu otočit. Omg. Tady? Jo, tak. Takhle. Takhle. Schody, něco. Schody. Já chci schody. Víte, co jsou SCHODI? Rabátko, ty vole. Jelej. Ty vole, bude větší píplačka už. Ne, tak tohle to nedám, ani tohle to. Taková baň. Ne. Takhle. Tady dám takhle dveře, ty budou vypadat posuvný. Tak. Porucí most, jo. Ne, budeme moderní. Tak, další. Tak. Tak, jak se můžu, jo, dobré, otočit. Tady takhle. O, 45 000. To je hodně. O, tak. Víte, kolik si můžeme postavit v oken? Dělej. No, za chvíli bude střecha. Takhle to posunu. No, když jsou ty nepřesné. Ne, já tohle nechci, já chci, no. Balkony můžeme dát. Ne, nebudeme dávat, takhle. Ale s balkonama to vypadá líp, takže takhle. To trochu posunu, ať to není úplně u sebe. No, tady je další, takže sem. Tak, tady to takhle půjde. Sem. Děkuju. To sem. No, nevím, jak to bude vypadat, no. Další. Příliš mnoho částí. Bydle, ta bude tady. Tož to ani nejde. No. Jo, necháme to tak. Zkusíme ji přebarvit, takhle. Ne. Takhle. No, takhle může. Ne. Tam takhle. Ne. Tak, tady. Popis. Rád. Něco. Ne. Jo. Mám dal nevím co. Popis. Tak zatím. Bude takhle. No dělej. Wow. Dělej. Já si myslím, že to vypadá pěkně. Yes.
Jasně, budou many, že jo, všude jsou many. Chápeme. Auto, dobře, to chápe. Takže co vytvoří? Ekonomické takže počkej. Ne, tak tady to nebude. Pomalu a nízko. Pojď, otoč se takhle. Tady to trošku zvětším takhle. No. Tady to nevypadá špatně. Co je tohle? Nasávač vzduchu. Ty krás. Akorát to, dá se to otočit. Takhle. To se nedá otočit, tak to prodáme. Talíř. Uzlina. No zaber. O. Těla, kabina. Takhle. Já si myslím, že to vypadá dobře. Další raketový pohon. Tady takhle. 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 Tak, rychlost je 43%. Malé, velké pásy. Takový bagr. Tady jsou jedny. Velké pásy. Budou trochu větší. Tak. Tyjo, to vypadá docela dobře. Zatím. Ekonomický výkon. Já už vím kam. To bude místo blinkru. Podejte to sem. To bude takhle místo blinkru. To nejde. Otoč se. Kdyby se to tak točilo, to by bylo mega. Takhle. Prapor vítězů, nosič, ohnivá Ne, to už by bylo moc přehnané. Co je tady? Plazmový výfuk. Jo, takhle. Tak to bude tady někde, ne? To bude takhle tady dole. Ale bude to směrovat nahoru. Takhle. Takhle a trošku nahoru. Tak. Wow, to vypadá pěkně. Jo, on se to točí, jo. To je dobré. Fotoport. To jsou asi ty... Takhle. Co je tohle? Detail. Jeden veliký bude tady. Takhle. Takhle. Točím. To je blbý, že to nejde dát. Takhle. A trošku. Tak ne. Spalovací komora. Takhle. Trochu zvětším. Já si myslím, že už máme 40%, 33%. Ještě to zdraví, tyjo. Jaké pásy. No, to zatím nechceme, ale zdraví. Tady to zmenším a zkusím.
no, 41. Zdraví. 42. Rychlost. 40. Rychlost. 43. To je něco, berte to tak, že to jsou součástky. Kosmická raketa 48. No, můžeme jít. Auto, tak, ježiši, auto. No, tak popis bude. Auto dělá brm. No, to zatím takhle můžeme nechat. Osidlování kontinentu podsystému. Fáze civilizace, wow, na to jsem... Pak bude ta vesmírná fáze, ne? Travostroj. TF. Besetek. No. Už jsou hradby. Jakože vypadá to auto. Tyjo, to vypadá pěkně, to auto. Strašně pěkně. Věk technologie, jo. Dobře. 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 My car. Jo, chápu. To mám zabrat na elektriku. Dobře, takhle. Dobře. Ježiši. Jede to rychle? Minimapa. Dobře. A už nám to teda bude dávat. Dobrý. 3100. 3000, dělej. Dojedeš, ne. 3200. To je dobrý. Hele, dojď ještě sem. Koupíme si ještě nový auto, ne? Co to je? Obří příšelka, něco. No prostě tak. No, tak zatím půjdete, jo, ten, ne, no fakt, už to máme, tyjo, někdo mi píše. Co je, to už máme, ne? Tady, hele, tady. Národ druhu. Oni už to všechno počorovali. Co to je? Co máme dělat? Dobře. Ok, jo, takhle. Tyjo, kdo mi... Dobře, takhle budeme chodit. Kousový něco. Tak, a teď tady máme vozidla, loď. Tady trošku to zvětšíme. No a tohle bude skútr. Zasávač. Ne, tyjo, oni mi teď musím... Omluvte mě, já jsem za chvíli zpět. Tak, jsem zpět. No, doufám, už mě nebudou rušit. Tak, jdeme dál. Kapslem už... Ne, ty kapsle nebudou. No, ok, tak to bude loď, no. Takhle. Další. Turby. To je rychlost. To je taky rychlost. To děláme jinak. Dělám takhle. Další. Takhle. Další. Takhle. Další. Takhle.
takhle. Další. Takhle. 80% rychlosti. 82. Takhle. Rychlost 2. Můžeme to zmenšit, tak. A bude to zasahovat dovnitř. No, tyjo, to je dobrý docela. Vodní křídla dáme. Bude v pohodě, sáňky. Ježiš, kdo by si tam dával sáňky? Ale 76 rychlosti jenom. 59. 60. Jo, dobrý, 79. Takhle to... Aha, tak to no, to je dobrý náhodou. Rychlost 2, rychlost 1, takže rychlost 2 si dáme. Jo. 81%. Tak někam. Tak. Další ekonomický výkon. Je tady něco lepšího? Než tam... Myslíte? Ne. Takový diamant tady bude. Tak. Dobrý. Tady takhle budou mít dvířka. Dobrý. Tam. Tady takhle budou. Ne, proč to nejde? No, loď máme přebarvit. Jo, to je pěkný, ty kráso. Tak. Popis ještě nebudu dávat. Loďku už mám. Dobře, tak. A tady by měla... Kde je ta loď? Loď. Ty, kde je ta loď? Ne, tady, od tady. Plus. Jo, a už je tam. Dobrý. Tak, ty. Jeď tam. To je rychle. Ty kráso, to je rychlá. Dělej. Si mi to. 975. Ještě tady to běž nabrat. Tam. Bereš teď? Bereš? Bere to, doufám. Tady ten už je. WTF? WTF? Ježiš, oni mají ještě tu vesnici, no, tak se podíváme. Oni se perou. Počkej, jsme to my. WTF? To se baglo, ne? Ještě, hele, tady máme. Musíme toho zabrat co nejvíc. Kde jsi? Kde je ta blbá lodička? Tady je. Jeďte. Tyjo, ono to... Kámo, ale to je strašně rychlá. Ty kráso. Pak ještě... Jo, tak... Tohle to vezmu. Statická bomba. No. WTF? Jo, další civilizace. WTF? Tak. Tohle máme zabraný, tady ten už tam jede. A kde? To úplně obyští, ne? Tak počkat, tady je. Takže tady jsme to zabrali a tady je někde nějaké ještě? Je tady někde nějaký? Ježiš, to je moc daleko, ale... Naše lodička. Kde? Já ani nevidím, ne, na mapě. Je tady. Ty krásu, to je daleko. No, to je docela hodně daleko. Ale už dostáváme 6000, počkat. 6, takže jich máme obsazených 6. Už tam jedeš. Označte vozidlo, klikněte pravdu, myši na přátelskou. Ty, pojeď sem.
už je skoro tam, ne? Nebo? Ne. Navrhni prostě. Co? Jo, to jsou ty. Tak ta loď. Pojeď potom. Ne. Tady to je. Wow, tady už je taky. Tady vybereme. A tady je naše auto. To bych chtěl. Jak to, že já jsem to neviděl? No, my už se vrátíme domů, ale. Čeho, to jsem byl tak daleko. Ne. No, pak ještě zabereme tenhle. No, jo, dobrý, je to naše, dobré. Tak, to je za 15. A koupíme, asi budeme udělat letadlo. Letadlo, pak kosmická. Počkat, já nemůžu. Jakmile bude váš národ ovládat 4 města, dobré, tak zatím my úplně dosáhneme. Wow, tak kolik? 324 rychlosti, to je jedno. Teď plus nějaký ty bara. Co to je? Dům. Bude takhle, trošku větší. Dveře budou, ne? Budou asi normální, takhle. No, takhle. Pojmenujte dům. Ježiš, já nevím, jak to mám pojmenovávat. Prostě takhle. Tady jedno. Tady bude takhle druhý. No a teď tady bude jedno velký. Tak. Budou 2 malý. A zase no velký. No a co je tady? Průmyslová světla, tak to dáme tady takhle. Tak. Rákos dáme takhle, za to svítí na to. Větev. OK. No, co je tady dalšího? Ne, balkony, no, tyjo, to je docela dobrý barák. Co jsou konektory? Dveře, střechy, tady máme střechu. Střecha, věže. Ne? Takhle trochu posunem a teď to můžeme zvětšit. Ne, zmenšíme to takhle. Tak a tohle můžeme zasunout. Vybarvit. Bude pěkně. Tak to bude. No, když to, no, co to je tohle? Legenda města. Je takhle. Aha, OK. Jeden dům, druhý dům, třetí dům, čtvrtý dům, pátý dům a šestý. Zábava. Zábava. Tak to bude tady to. Nějaký velký zábavní park, tyjo. Další takhle. Jaký veliký to bude. Tak. Jaký jakoby takový postižený okna. Protože to je přece zábava. Ne. Další nějaký takovýhle okna. Další. Ježiš. Laglo se mi to. Takhle. Další. Taky takhle, jo. Zábavní budovy. Další. No, už ne, ještě tady. Co to je? Ukazatel vývoje. Střechy.
Ty uděláme takovou bláznivou střechu. Krása. Dveře. Budou takový propuš. Jo, no, to by mohlo být dobré. Tí úlu. Tady takhle. Takhle. Vyč to. A už mám málo částí. Tam můžem. Tak. Co to je? Vidlička. Co dalšího tady? Wow. Tak, co dalšího? Ještě, jo. Takhle. Mega, dělej. Takhle. Tyhle, to je kreten. Otoč se, tak. Ne, nech to takhle, dobrý. Pojď, takhle to bude. OK, má to být zábavný domeček. Nebo prostě to... tam byly kostry. Střechu mám, tohle mám a... Asi to tak nějak vypadá, teď nějakou šílenou barvu. To je mega tohle. Mě strašně líbí. Tohle tam dáme, tohle. Yes. Popis. Co tam dáme? Máme hernu. Ne, to je radnice. Herna. Zábava. 8. Jo, nemám. Vozidlo 15 stovek. 8, počkat. 800. Počkat, co? To mi dává už tolik? Kámo? Ne. Co to... Já ho jednou zabiju prostě. Ten gejzír. Jokčo. WTF. Objevte něco, co jste vytvořili. Jiné éře. Ne, proč bych... že... OK, ne, v pohodě. V pohodě. No, tak jedno auto je tady. Všichni... Auto. K nám, tady takhle. WTF. Díky. To je co? OK. V pohodě. Tak. Už můžu. Takže kliknu. A ta herna zábava. Tady je... Ne, takhle. Tady takhle bude zábava. Aha, to se mi patří. Tady takhle. Chudák ta radnice se cítí. No a sem bych dal. Vytvořit vlastní, upravit. Co to je? Věž. A co to dělá? Co to dělá? Zlepšuje ochranu. Dobře. Dopravní prostředky.
No to zatím... Můžu se nějak pohnout? Můžu... Je takhle, dobrý. A musím select... tady. A chci mít tu nejlepší ochranu. Místo pro věže. Jo, tak už mám asi... No, jo. Dobrý, zatím ne. Jo, tady mám letadlo. Jo, dobré. Exploze. Vyžaduje... The fuck? Co jsem to chtěl? Nějaký město tady. Je tady jedna. To už má taky. What? Je tady nás někdo naštvaný. Na mě už. Ty už jsem se lekl, že se mi to laglo. Na mapu tady. Baví se s náma. Jsem byl moc. No a tady. No. Kontakt. Dot. Jo, ty tam jedou, dobrý. Tak to bude hned. No navrhni. Aha, takhle. Ty krásu, ty jedou rychle. Jsou tady. Skvěle. No. Bylo založeno. Kde je? Tady s těma jsem byl první, že? To je nic oranžová. Bude. Tak s greenkama a jdeme kontakt. Naše data bude overscore ship. Já bych... Tady. Fakt mi? Ne. Jdeme sejmout nebo ne? Statická bomba, to je schopná. No tak, já si myslím, že by to pro tento díl mohlo být všechno. Vím, že byl hrozně moc krátký, ale pokud se vám videjko líbilo, můžete zanechat like, v případě koment, můžete dát klidně i odběr. A když tak pište do komentu, tak já se pro tento díl s vámi loučím a čus!